Ono to teda zase taková bůhni není, protože It's Me na to zahraje Silence. Takže nakonec Scruffy zvolil tu variantu, že dá za 7 do hlavy a bude prostě doufat, že mu to bude stačit. No a Envy teda rozjíždí ty svoje hvězdná kola za pomoci Void Formy. Wow. Hnedka tam přichází Lyra. Pravděpodobně tam přiběhne i ten Radiant. To znamená, spely budou prakticky zadarmo a tohle bude strašná nálož damage, kterou Scruffy bude muset teda chtě nechtě akceptovat do své fasády. Jako tady by mohl ještě spíš zahrát i Silence, nakonec to teda nezahrál. Oh, pozor, protože Holy Smite. Mohla tam i karta navíc. Další Holy Smite. Jak to tady dopadne? To skoro může být titul. Purify, další karta, která může být zahrána. Bože můj, zastavte ho někdo! Zastavte ho někdo! To stát není možný. Tak jak jsme říkali, že ten Velen tady bude strašně důležitý, vypadá to, že za pomoci Lyry a kvalitního draw tady ani nebude potřeba, Envy se usmívá, kouká na Scruffyho. Tohle opravdu vypadá, že to tam ten Lethal už bude, protože on ještě v tenhle moment může zahrát. My poprosíme produkci, aby vzali i svýmu myš. A další Holy Smite, to je úplně neuvěřitelný. Tenhle kluk si prostě vybírá svoje vánoční dárky už teďka, odevírá jeden Holy Smite za druhým a sype to prostě Scruffymu do fejsy. Neuvěřitelný zahrát celý tý hry. Tak tohle je masakr, podívejte se, Envy. On to nesmí nezahrát. Já si myslím, že to stíhne zahrát. Já mám takový pocit, že Envy už to má naklikaný a my už jenom sledujeme ty pomalý animace, které tam probíhají. Ovšem ten osud je tady jasný, Scruffy už ho nezvrátí. A my se dostaneme za tady tý neuvěřitelný hře na stav 1-1. To snad není možný, i jsi mi protočil celou ruku. Asi 15 spelů a je to 1-1. Tak tohle jsme tady ještě neviděli, teda snad. To znamená, tady krásně vidíte, že i když vám oponent spálí tu opravdu hodně důležitou kartu, není důvod to zdávat, stále máte šanci, že tam protočíte asi tak 2000 kartiček, který v životě neodevřete ani do všech pacích a vyhrajete jednoduše na to, že oponenta nenecháte udělat ani prd. A já bych řekl, že bychom měli na MČR vrátit zpátky StarCraft, protože It's Me by se možná mohlo ukázat i u Grandmastera tady. A má krásný APM s tím Priestem. Rozhodně. Bylo to krásný. Neuvěřitelný. Moc pěkná hra, já jsem něco takového rozhodně doufal, protože